Tak, vyhráli modří, ale za účast na vás čekají, na všechny, ledňáky, až pozbíráte míčky, ale prvně. Všichni pozbírají míčky, tady pomůžou. Takže je to remíza, je to 1-1. Krásně vám to šlo, musím vás pochválit. Pozbíráme míčky, Tome, pozbíráme míčky všechny po zahradě. A ti tady musím sbírat já. A čeká vás ledňák. Kájo, Kája ne, protože má palec. Kája mimino. Ten si co má prst, ten mimino, ten nemůže se želet nějaký, ne? A ty nehrál. Co? A nehrál jsi, ale první hrál, tak můžeš, no. Ale o to prsa korejské, že? Můžeš, no. Protože jsi hrál první zápas. Ještě někam odmít? Hele, já to asi hodím do